Dobrý den, vítám vás na prohlídce pěkného bytu 2 plus KHK v Bílovicích nad Svitavou. Pojďme se na něj podívat. V Bílovicích máte k dispozici veškerou občanskou vybavenost. Nachází se zde mateřská škola, základní škola, a několik lékařů, obchody, restaurace a také zde výborné vlakové spojení. Bílovice jsou obklopené lesy a jen kousek od domu je místo přímo stvořené k procházkám. Věřím, že se vám prohlídka bytu líbila. Pro více informací nebo domluvení osobní prohlídky mě neváhejte kontaktovat. Za realitní kancelář Slaven Partners vám přeju krásný den.